Zdárec Pařanstvo, vítám vás u nahrávek Cave Studia. Zároveň u dalšího dílu World of Tanks. Tak, čekáme, až to naběhne. Tak, máme tady další bitvu s Kenneronem a jsme tady v četě s Tomášem Connorem a s Gandalfem. Tomáš Connor má teda oho, osmičky teda. Jsme teda výjimečně teda, jsme v četě, jak jsme teda na topu. Teda čumím. Máme tady Abby, vole, takže to je opatství. Tak, to už skončíme. Tak, a už to jede. Tak, a jedem. Měl jsem tady nějakých něco přes 3000, 3300 nemít skoro, takže jako luxusní bitvička, jak byli jsme na topu, tak se zadařilo. Jinak teda ta mapa je taky pěkná, taky se docela dobře hraje, ale tak máte tady většinu. Je moc na výběr, že prostě buďte jdete doprava nebo doleva, jako většiny map. Lehký prostě lighty prostě jdou na střed, tam něco naspotit, no a když se to povede, tak vyhrajete, no, klasika. Tenhle ten už ta šestka se nechal sejmout, to je taky nějaký vole od Zasung. Los od Zasus, takže jdeme s Gandalfem. To tady trošku pročistit, tak se tam teda přihasí i vlastně Tomáš vole s tím s ohem. S ohem, ohem, docela mi to přišlo jako dost takový jako těžko pálí, no, když jsem tady jakoby viděl hrát, je to taková jezdící pevnost, no ale akorát ty boky jsou prostě takový nahom udělaný, to je vlastně už od toho ojíčka prostě, že jsou rovné plochy a tam prostě mám někdo na solí z boku, ale to vlastně normální tak je, ale aspoň když ty pásy trošku jsou vidět, třeba jako u těch káveček, tak tam prostě oni ty pásy to za tu střelu prostě spolknou, že jo, to spolíkají, ale prostě jak tam máte prostě rovné plochy ty vole, tak to je prostě nahom, no. Je prostě úplně na kokot. Vždycky se prostě stavět tak nějak na uhlovace, že to uhlování, to je prostě to kolikrát, co mi to teda nefunguje. Mně to snad přijde kolikrát, že to snad ještě horší, když se člověk naúhluje. Tak, to je hajzlo, to se odrazilo. Tady ta bitva jako tadyhle u toho přestřelování, to nebylo moc takový záživný, tuším, že Tomáš tam s tím ohem je docela dostal na solí, no. Vůbec nic co udělal. Tady to bylo jako i celkem dobrý, ale tak tam dál se to trošku rozjede. No, ale to tady schytal. No, tomu ohu myslím, že docela tomu Tomáš docela nasolil, jo. Že to bylo docela kokot. No, tady jsme se chvilku přestřelovali tady u těch skal, no, to bylo takový no, to schytalo, vole, hajzl, trošku nezáživný tady. Trošku takový nezáživný, jako já třeba to oha mě sere, jako ten patří, že předu je fakt jako luxusní, ale zas ta průbojnost a tohleto, no jako bere dost málo, bych řekl. A máš to tam, ty hajzle. Vidíte ten toho, ty vole, ten. Tak něco se tam odráží. Ale většinou to jsou kokoti s goldama, že ono fakt je ten nějaký fakt opancířovaný tank, ty vole, a pár kokotů s goldama asi vlastně prostě rozendaj. No to je taky nezáživný tadyhle, kde přestřování mezi šutrama, teda to mě teda fakt baví, jako tohleto. Tak nikdo si nechce nechat na soli, samozřejmě. No, jako tam najel vlastně Tomáš, ale tak už no. Docela schytal. Myslím, že už tady ten, no, taky vzal za 245, ty vole, kanero, kurva. A je to tam. Mám ty, už to má teda za sebou. No, ty vole, ještě tam je s tím ohem. Ne, jesko, ty vole, jesko jsem taky hrál, ty vole. To je taky dost dobrý tank. Většinou když jsi v mítkách, tak to už
už pak taky není nic moc. Ale jako fakt jako ISko, ty vole. Luxus. A co tam máme, té vole. 32. Cítala, no, bylo, říkám, tady bylo 3000, skoro 300 damage. Takže úplně na pána, ty vole, když si to spočítáte, že dává přes nějakých 200, takových 13, už 15 pěkných zásahů. V tom píše, vole, fůcku, vole. No jo, je to kokot blbej, co s tím nedělá. Tak, takže jako bitva jako docela pěkná, ale jako byla taková celkem taková nudná, no. Taková nic moc. Ještě tam mám pár takových v tom opatství, jak je s nějakým ohem. Ještě no, to je ještě mraky bitev. Mraky, mraky. A spíš mě sere, jako když jdete spíš tou druhou stranou, tam tudy vždycky většinou jezdím. Tam ty kurvy si vždycky tak nějak divně najedou, ty vole, že tam po každý ty vole sejmuli, to mě docela teda sralo. Ty vole, nos, šuli nos. Myslím, vole, že... Mě se tam schová, vole. Tak, no to už jedna rána, já si Galdal si ho vymlasknul. Ty vole, tak ten... Tak to máš tam ještě furt je ty vole s tím ohem, tak to asi teda byla jiná bitva teda, ale jako... Nasolili mu, ne? To určitě byla tahle ta, já jsem myslel... Já tam někde sejmuli. A oni mu akorát nasolili. Akorát to tam pěkně nasolili, takže na tom zbyl také ten Charioteer, ISU a té 150. To, no, tak jako s osmičkama, ta té 150, ty vole. To jako když je s ní dobrý hráč, umí s ní jako luxusně hrát, ty vole, ta té 150, ty vole, taky není špatná. Akorát prostě teda ty rusáci, poslední dobu, ty vole, když jsem hrál s těma kávečkama, to tak mi přišlo prostě to strašně hořej, ty tanky. To je fakt v prdeli. Je to pěkně v prdeli. Ale jako pětkovice jsem si nechal, že jo, kávě 1, vole, kávě 1 S. A kávě 85, kam se mi líbí, ty vole. Jakoby ten zvuk, ty střelby z toho dělá, ty vole, ten, to je zajímavý, ten je fakt luxusní. Jesko, že jo, samozřejmě jsem si nechal, a pak teď mám asi tu IS trojku, ale prostě není, nemám to na to, jakoby nejlepší věž tam, ani tam nemám prostě nejlepší dělo, takže to je... Prostě na píču, ale všechno odrážím, nebo odrážejí oni, jakoby, jo, to je v prděli třeba. Tam jinak bylo, by jsem se nechal, jak by to mě nasolit, jo. Iči, vole, no a teďko tamhle ještě z druhé strany, no ty vole, já myslím, že mě snad ještě dokonce snad sejmuli, ty vole, ale... Ale teď si nejsem teda jistý. Teď si nejsem kurva jistý. Hajzlové tam bylo někde v buši schovaný. A už jede muzik. Isu, no, ty jsou vždycky někde zalezlí buzeranti, ty vole, a pak jenom člověk čumí, no, pojď ty hajzle. Mám to spočítaný, vole, no, a už tam zbyla ta T150. Galína. Zalezlá, vole. Ok, já se mu nedivím, já bych taky někde zalezl, jo, už bych jenom si je tam tak nějak odstřeloval, už bych je tam viděl, no tyvo, ten má ještě plný HPčka, ty vole. No, tam píšou samozřejmě bot, že jo. A je to tam, no, to je šestka, no, tak ten to bude mít rychle za sebou. Chudák. No, tak jako docela pěkná bitvička, no, tak ke konci, jakoby už ty, jakoby za tou druhou půlkou už to zajímavější a mnohem jakoby lepší, no jako ta to první půlka, jakoby to přestřelování mezi těma šutrama a tohle, to úplně prostě nesnáším, jo, to je úplně na píču. Takže se mějte, jo, a zdárec u dalšího vidka, čus!